Ahoj. Krásný thajský dobrý večer. Vítám vás tady já za sebe, Pavel Vondrášek. Dan Nemikovič za sebe vítám. Ahoj diváci. Už nás znáte z našich povídání pro kvantovou terapii. Většinou Dan zpovídá mě, tak budeme se nějak tak tentokrát povídat tak, zájemně. Tak. Jsme se čistě náhodou potkali tady v Thajsku. A jak náhody neexistují, tak prostě jsme si řekli, že by bylo hezké pokračovat našich rozhovorech. My jsme si říkali, že naše rozhovory v Thajsku by byly tak legendární, že by to byla škoda tady tu příležitost nevyužít. Tak jsem musel přijet za Pavlem přes půlku Thajska 11-hodinovým autobusem, ale a trajektem. Takže rozhovory z Michelina přesouváme na rozhovory z Lamaj. V Thajsku. Tak. Na Koh Samui. Tak. Na co se podíváme v dnešním rozhovoru speciálním v Thajsku? Ono v podstatě už to Dan naznačil. Když nám na něčem v životě záleží, jdeme za tím. Dan nelitoval sednout na autobus, na trajekt, posílal mi upocené fotky z přeplněného autobusu a únavu z trajektu, byl tam spařenej, splavenej, přijel jsem hladovej, šel se přejíst do místní restaurace, nebyl schopen přijít za mnou. Když se pro něco v životě rozhodneme, a může to být taková věc, jako, že chceme spolu udělat náš legendární rozhovor. Neexistuje vzdálenost. Když někdo bude chtít říct, že je pro něho těžké vystoupit z komfortní zóny, a já zkusím osní můstek. Když jsem se nastěhoval do Prahy, tak já bydlím na straně Praha Východ u Říčan v Mnichovicích. A měl jsem kamaráda z opačné strany. A já jsem nechápal, proč, jako když jsem mu říkal, pojďme se potkat třeba na Chodově, on mi řekl, že ne. A říkám, proč? To je přes celou Prahu. A já, to je kousek. I pro mě to znamenalo, že ho sice je 20 minut autem, pro něho možná, ale se minut díl, ale vlastně pro něho to bylo jako dlouhé. A vypozoroval jsem na ty roky v Praze, že opravdu i Pražáci, jako když mají přejet celou Prahu, tak jsou občas líní a nechce se jim, že to už je pro ně daleko. A pak jsem potkal našeho společného kamaráda Toma, a ten žil, tuším, 8-12 let ve Švédsku a ten mi pro mě vykládal, že 400 km autem do potravin je cesta za rohem. Jasně. Zažil jsem to na vlastní kůži, když jsem byl v Kanadě se učit a známí mi chtěli dělat výlet a řekli, pojedeme na Niagaru. A já říkám, to je daleko, ne, to je kousek. Tak jsem sedl do auta s takovou tou českou představou, za půl hodiny jsme na Niagáře a po dvou hodinách se ptám, kdy tam budeme, oni, no už jenom kousek. A my jsme asi 3,5 hodiny autem jeli kousek na Niagáru. Takže jsem pochopil tu iluzi těch vzdáleností a proto si strašně vážím toho, že Dan jel 16 hodin trajektem a autobusem za mnou udělat tenhle rozhovor. Ale já k tomu ještě přidám historku, protože ze začátku jsem to zamítl, že to nebudu dělat, protože to mělo trošku delší trvání, tady tohle rozhodování, ale já jsem strašně chtěl jít za Pavlem, protože jsem věděl, čistou náhodou jsme byli oba dva v lednu v Thajsku a já jsem se hrozně přál, že by bylo skvělý tak nějak tady strávit čas spolu, protože by to byla škoda, že každý budeme na nějaký jiný straně. Ale já jsem měl kupony letenky do Bangkoku, ty do Koh Samui, což je vlastně přes půlku Thajska, takže jsem si říkal, že tam nemáme jak dostat. Na letenky nebyly v mém budžetu, tak jsem to rovnou zavrhl a říkám si, ne, to nejde tady tohle, to prostě nejde, bohužel, tak nic. Ale pořád jsem tam měl takový ten záměr, takovou tu touhu potom, ale tyjo, ty thajský rozhovory by byly legendární, však to tady může být strašná sranda. A pořád jsem v hlavě měl ale takový ten pohled. Jedná se. Takový ten pohled čtvercovej, že to prostě nejde, že ono to nepůjde, že ta lokace, ve které seš, je mimo můj budget, že se tam nemáme jak dostat a tak dále, tak jsem to zavrhoval strašně dlouho. Ale psali jsme si o to. Byl jsem už i v Thajsku dokonce, byl jsem na druhé straně Thajska a zavrhoval jsem to, říkám, ne, to prostě nejde. Ale já jsem si pak prostě sedl a říkám si, ale já toho Pavla fakt chci vidět. A chci vidět i ostatní lidi, kteří tady jsou. A já jsem prostě chci dojet a myslím si, že by to bylo krásný. A v tu chvíli, nevím, jak se mi to povedlo, ale podíval jsem se na stránku, kde nabízeli cestu autobusem a trajektem, protože já do té doby jsem si pořád myslel, že se na ten tvůj ostrov dá dostat jenom letadlem, že se jenom musí letět, což bylo by můj budget. Ale najednou, když už jsem se jakoby uvolnil, protože to nějak půjde a přestal jsem mít jakoby ten zavřený pohled na to, že to nejde, tak nevím jak, zázračně jsem objevil, že jsou tady i jiné možnosti. Vím jak samozřejmě, začal jsem hledat jiné možnosti a přestal jsem je rovnou zavrhovat, protože jsem se je pustil jakoby k sobě, protože ten můj záměr byl silnej. To je to připuštění prostoru variant, kdy vlastně pojmenujeme ty varianty tak. A dřív než je zavrhneme,
tak si aspoň pojmenujeme. Tak já už jsem rovnou právě zavrhl, že to nejde. Nejde prostě přejet, je to mimo můj budget, nefunguje to takhle. Ale ten můj záměr prostě byl silnější, tak najednou jsem zjistil, že jsou tady možnosti, kterých můžu využít, které sice nejsou třeba tak skvělý jako letadlo, ale ty možnosti tady jsou. A já si myslím, že tohle se dá předat absolutně do jakýhokoliv tématu, kde my si myslíme, že něco nejde, protože ty možnosti jsou úplně všude a úplně vždycky. A jenom my vlastně nevíme, jakou formou můžeme přijít k tomu našemu cíli. Co ještě chci dodat, tak skvělá moje kamarádka Otilka, která tady tak je s náma. A dělá s náma rozhovory. A dělá s náma rozhovory. Jinak mimochodem za Uni na terase a Otilka na nás taky kouká. A možná občas slyšíte jejich chechtání. Tak mi taky nabídla možnost, že u ní budu moct přespat v pokoji, že to nějakou formou zařídí, ať mi jako přispěje na ty letenky tohle s tou formou. Takže když jsem začal přemýšlet nad tím, že ty možnosti tady fakt jsou, tak bych to mohl přestat zavrhovat a zkusit to nějak vymyslet, protože moje touha potom prostě byla. A myslím si, že je to takhle úplně všude s životem. Tak je to především třeba v podnikání, jo? Protože neustále posloucháme lidi, jak něco nejde. Posloucháme, že nemají peníze na rozjezd podnikání, nemají možnosti, špatně se narodili. Ale zkus to třeba převést do sportu. Řekni Boltovi, řekni Jibrilu Sissému, nebo nevím, jak se jmenovali, slavní fotbalisti, si pokřeží slavili tehdy, co hrávali třeba i v Chelsea. Těmhle klukům, kteří v Africe kopou do hadrového míče po bosky, řekni jim, že něco nejde. Ti kluci právě protože běhali po bosky, tak vlastně se dopracovali tam, kde jsou a pak, že byly ty kopačky, byly lepší. Já jsem to říkal už v nějakém rozhovoru, ale nevím, jestli to bylo s tebou, tak to úplně řeknu znova. Když jsem byl s rugbyovou reprezentací ve Francii jako fyzioterapeut, tak tehdy nám tam představovali chlapečka ze střední Afriky, které to byla nějaká francouzská kolonie, děkuju, Otilka mi pomohla, francouzská kolonie. A ten kluk přijel do Lyonu, hrát za Lyon, ale oni ho nemohli postavit, protože on neuměl chodit v botech. Takže oni nám ukazovali, on tam byl na 6 let, ale takže chodil v nazouvácích, v šťapkách. Ale on se učil používat boty a postupně zkoušel obouvat kopačky, ty rugbyové, a protože on v nich nebyl schopen hrát. On byl neskutečně rychlej, neskutečně silný, neskutečně hbitej a neuměl chodit v botech. Ale bylo mu naštěstí nějakých 9. Klub byl nadšený, že potkal českou rugbyovou reprezentaci, což z hlediska světového rugby je potkat horní dolní, ale prostě byla to reprezentace. A pro něho to bylo velké wow, že potkal reprezentaci ze středu Evropy. A bylo to hezké a věřím tomu, že to jsou ti, kteří neví, že něco nejde. A to jsou ti blahoslavení chudí duchem, že když nevíš, že něco nejde, ale čbák, který by neměl umět létat, neví léta, tak prostě, když si nebudeme blokovat sami sebe tím, že něco nejde, tak i v tom biznise dokážeme cokoliv. Já si myslím, že když záměr je fakt silnej a nějakou formou, nechci říct čistej, ale vychází ze srdce, že je to fakt, čistý. Že čistej v podstatě, tak ty možnosti se vždycky najdou a nějakou formou budeme třeba muset začít přemýšlet jinak, budeme si trošku muset přenastavit hlavu, jak jsme doteď fungovali, budeme třeba muset se trošku rozšířit obzory, ale myslím si, že vždycky, když tam ten jako záměr čistý je, tak nějakou formou se k tomu vždycky dostaneme, ač to není tou cestou, kterou jsme si původně mysleli. A co si myslím, že hrozně moc lidí pohoří, vlastně na tom nejvíc lidí pohoří, že oni mají nějaký záměr a mají vyloženě i vysněnou cestu, po který to půjde a ta cesta nefunguje a rovnou se vykašlou na ten záměr. Vraťme se k tobě, protože jasně, že chceme létat, je to rychlé, je to fajn, ale vlastně pokud se máme vidět, proč nevyužít v tuto chvíli tak možnost trajektu autobusu, protože je to dan verze 2024, tak kdo říká, že dan verze 2027 nebude lítat první třídou nebo vlastním tryskáčem. Ale musí se k tomu verze dan 2027 prokousat tím, že zažije všechny ostatní aspekty a o to víc si váží své cesty. Protože se uvědomuje, co pro svou cestu udělal i tím, že se třeba zebral a pro ten rozhovor byl ochoten prostě projet v půlku Thajska trajektem a autobusem. Tak. Vždycky to je o tom. Takže když mi to řekne, něco nejde, nemůžu podnikat, protože mám těžké životní podmínky. Začni s málem. Kup jedno jabko za 1 cent, projde za 2 centy. Jo? A to je ono. Takže
proč jako se pořád blokujeme v životě? A to je hledání těch cest. My začínáme odmítat, nebo nám nefunguje jedna cesta, kterou jsme si vysnili, a to je i v partnerství třeba. My si vysníme, že ten jeden partner je ideální a v podstatě si naprojektujeme všechny naše touhy do toho jednoho člověka a úplně se uzavřeme ostatním lidem, stejně tak s těma cestama v tom podnikání. A prostě ta jedna cesta, ten jeden člověk nefunguje a my jsme potom zhroucení z toho, že svět nefunguje, že nám se nedaří a tak dále. Místo toho, aby jsme prostě hledali dál? Co je ideální partner? To je ten, kdo s tebou rezonuje v tuhle chvíli, podle toho, jaký seš. No. Ale pokud ty se změníš a pokud ty jsi ochoten jezdit po Thajsku trajektem a tvoje partnerka nebude ochotná s tebou jezdit, tak asi pro sebe nejste kompatibilní, že? Takže dokud jsme kompatibilní, jsme pro sebe ideální partneři. A ten vztah je o nekonečné práci, kdy vlastně spolu neustále hledáme ten balans. Jo? Já jsem momentálně tady s malým synem, takže pro mě momentálně jako bylo těžké jet za tvou cestou tajskou, protože syn je spokojil tady na bazénku a je tu. Ale ty jsi byl ochoten za mnou jet, takže když vezmeme jako partneři v rozhovorech, že tady spolu vlastně vedeme ty rozhovory, tak ty si udělal ty kroky, aby to bylo reálné. Tak. Jo, takže jestli jede jeden za druhým, důležité je o tom, že najdeme ten konsens, tu společnou cestu. Tak. A tak bychom mít ve vztahu. Takže pro mě skutečně partner je fakt člověk, s kterým se prostě za 50 let otočím za tím životem a řeknu, jo, to bylo ono. Jo, a to je ideální partnerka, partner, kdokoliv, že jo. Aby jsme vlastně byli spolu neustále kompatibilní, takže, jak jste to říkali v tom hezkém rozhovoru před tím Zatylkou, aby nám bylo pořád spolu dobře. Aby se cítili dobře. Dokud se cítíme dobře, tak to funguje. A Dan je zamyšlený, takže já bych tenhle rozhovor přerušil. Tak, a pokud nás zajímá, protože nám je zamyšlený, tak jdeme na to, dívejte se na nás pravděpodobně o den později po tom rozhovoru zítra. Tak. A dozvíte se. A Dan svoji myšlenku řekne. Hezký večer. Ahoj. A u vás hezké ráno, nebo kdy to budeme pouštět, nevím. Ahoj.